Strana 54, cvičení 5. Přečtěte si zadání a samostatně vyřešte. Přerušte si video a za chvíli se sejdeme a porovnáme si řešení. Tak, jaké pak bylo zadání? Vyřešte slovní úlohy. Jednoduché, takže první úloha. Karel IV. nastoupil na český trůn v roce. 1346, nebo to čteme jako 1346. Před kolika lety to bylo? Aha, tak to ale záleží, v jakém roce to počítáme. Takže když se podíváme na řešení, v případě, že je rok 2017, takže 2017 minus 1346 rovná se 671, nastoupil Karel IV. na český trůn před 671 lety. No ale 2017 asi už nebude. Musíte to přepočítat na ten rok, ve kterém se právě nacházíte. No a podíváme se na Bčko. Cesta vlakem trvala 2 hodiny a 25 minut. A do cíle jsme dojeli v 15 hodin 10 minut. V kolik hodin jsme vyjížděli, tak se podíváme na to řešení. Vyjížděli jsme ve 12 hodin a 45 minut, ale tady je to napsáno takhle jako příklad, ale takhle já to neumím. Hele, já to tady zkusím udělat ještě jinak. Do té cílové stanice jsme přijeli v 15 hodin 10 minut, takže to já píšu takhle. No. A takhle udělám šipku zpátky, protože jsme cestovali 2 hodiny 25 minut. Tak, když bych cestoval jenom 2 hodiny, tak by to bylo bez 15, bez 2, 13 hodin 10 minut. Bych vyjížděl. Jenže ještě těch 25 minut. Takže odečtu 10 minut. A dostávám se na 13.00 a těch 25 rozděluji na 10 a 15. 15 to je čtvrt hodina, hodina má 65 minut, takže bez 15, 40, bez 15, jo, 45 minut, 60 bez 15, takže tady se rozbije jedna hodina, čili už to nebude dva, 13, ale 12 a dostáváme se k těm 45 minutám. No, tak, já to dokážu spočítat takhle spíš než tím příkladem. No, je to trošku zdlouhavější tentokrát, ale myslím, že názornější.